nakonec tady kluci z Mostovky, co se ve 20 snaží postavit vlastní domeček. Ale dneska nestavíme vůbec nic. Dneska totiž zachraňujeme trochu památní vozík. Je to takový sidequest, který jsme si nevymysleli, ale bez něj bychom na pozemek nedostali ani kámen a ani prkno. Takže dneska uvidíte, jak jsme vyřešili tuhle prasklinu na čele vozíku, jak jsme se rozhodli vyměnit překližku ve stavu spáleného perníku za OSB desku a třeba zjistíte, na co si před technickou dávat pozor. Užijte si video. Když jsme se poprvé k vozíku dostali, přišla taková základní prohlídka, která měla odhalit, co všechno bude potřeba opravit. Na 100% jsme věděli, že budeme muset vyměnit překližkovou podlahu, která byla celá strouchnivělá, protože se vozík celé roky válel venku na dešti. Co nás ale zarazilo, byla tahle prasklina v zadním čele vozíku. A tohle se pravděpodobně už někdy v minulosti stalo, protože jak vidíte na předním čele vozíku, někdo to tady celkem pěkně opravil jakýmsi kusem kovu a přivařil dohromady. Což je jako celkem dobrá práce, no a mysleli jsme si, že to uděláme stejně. Ale trochu jsme se přecenili, takže jsme nakonec zvolili docela jiné řešení, ale o tom za chvíli. Na místo přišla kontrola světel a zástrčka, která vypadala celkem zničeně, ale překvapivě nakonec fungovala. A když jsme ji zapojili do auta, zjistili jsme, že nefunguje právě brzdové světlo a blinker, takže jsme se do světla samozřejmě chtěli podívat. Odšrouboval jsem ho a ejhle, chyběla úplně celá žárovka. Takhle pěkně jsem si ji natočil, že půjdu koupit novou, abych měl co ukázat prodavačům. Ale pak jsme zjistili, že chybí i objímka celé té žárovky. A tu jsem nikdy neviděl na prodej, takže největší jistota bylo celé světlo. To jsme objednali asi za 600 korun. Za pár dní, když to přišlo, stačilo jen zapojit a pohoda, všechno funguje. O pár dní později přišlo na tu horší část, výměnu podlahy. No takže jsme samozřejmě s jiným vozíkem zajeli pro novou desku. A tady kvůli tomu dostaneme asi trochu hejt, ale když jsme viděli překližku za 2500 korun, volba byla celkem jasná. Jo, překližka toho vydrží hodně, vypadá dobře, je třeba i protiskluzová, ale OSBčko je fakt o hodně levnější. Takže jsme šli do OSBčka za 900 korun, které trochu upravíme. Vozík stejně budeme uchovávat pod střechou, takže nezněje snad tak rychle. Nejdřív bylo potřeba oddělat starou desku, což se zdá jako poměrně jednoduchý úkol, ale šrouby, co tam byly tak zrazlé, že s nimi nešlo ani hnout. A když už se to podařilo, tak se začaly protáčet. Museli jsme na to vzít trochu těžší kalibr. Jeden z nejlepších nástrojů moderního světa, Flexu. A až potom jsme nakonec oddělali starou překližku. Nejdřív jsme si pečlivě naměřili, jak velká by OSB deska měla ve výsledku být. Zakreslili všechny potřebné rozměry a nakonec jsme si podle toho vytvořili finální, takřka ultimátní plánek, podle něhož jsme se chtěli řídit při dalším postupu. To samozřejmě nevyšlo, protože jsem se sekl o 10 cm, ale naštěstí o 10 víc než o 10 méně, takže si to později dořízlo. Ne nadarmo se říká dvakrát měř, jednou řeš. A přišlo na řadu desku nějak upravit. Ještě předtím jsme nějak museli vyměřit díry na šrouby, aby se budoucí podlaha mohla přidělat na vozík. Nejjednodušším řešením bylo i prostě na vozík dát a vyvrtat tam díry. To jsme udělali i přesto, že deska potom nešla moc dobře vyndat a jeden doušek se tak trochu pomoždil, ale co už. A pak jsme našli nějaký zbytek fungicidního napouštědla, takže jsme se tím rozhodli OSB desku velmi důkladně natřít, abychom ji ochránili proti plísním, houbám a dalšímu bordelu, čímž se zase prodlouží její životnost. Zbylo na 2 nátěry z každé strany a to mohlo stát tak 150 korun. Tak, první i druhá vrstva obě už zaschly, je to suchý, takže teďka přišel čas na lodní lak. Potom, co to zaschlo, jsme desku začali natírat lodním lakem, protože samozřejmě chceme, aby se leskla jako ta jachta. A ten stál asi 250 korun. On na povrchu vytvoří odolnou a ochrannou vrstvu, díky čemuž deska vypadá mnohem lépe a hlavně má zase několikrát větší odolnost. Další den, když nátěr zaschnul, bylo na čase konečně přidělat desku na vozík. Koupili jsme vratové šrouby s kulatou hlavičkou a začali jimi spojovat desku s vozíkem. Ty stály asi 80 korun. Šrouby se tam nejdřív musí natlouct, protože pod hlavičkou mají takovou hranu, díky které se v materiálu potom nevyklají, když se utahují. No a bylo skoro hotovo. A teď to kreativní řešení s prasklinou na čele. Když jsme objednávali světlo, koupili jsme k němu takový kov, který stál asi 300. Je to taková fušeřinka, ale dobrá. My jsme kov použili spíš k tomu, aby vozík vizuálně vypadal dobře a k zadělání praskliny, aby se o ní nikdo neříznul. To by totiž na technické mohl být problém, podle toho, když jsem se ptal umělé inteligence. OK, no. Čelo vozíku má na vrchu takovou hranku, pod kterou jsme šrouby přidělali ocelovou tyčku, díky které to drží perfektně. Tekutý kov jsme nanášeli celkem asi 5krát. Vždy si to musí nechat pár hodin zaschnout, obrousit a znovu. Jo, nakonec to nevypadá úplně perfektně, ale ostré hrany zmizely a čelo drží, takže parádička. Přišel čas na technickou. Teda, ještě jsme museli dofouknout pneumatiky, protože po cestě jsme rovnou vzali trochu štěrku. Žádná cesta s vozíkem nemůže být s prázdným vozíkem.
A teď je čas na technickou. Kéž by to bylo tak jednoduché. Když jsme přijeli na STK, otevřeli jsme složku, kde by měly být všechny dokumenty a ejhle, ztratil jsem malý technický průkaz. No, takže jsme ještě zašli na úřad udělat nový. To stálo 500 korun. A teď hurá na STK. To už díky bohu vyšlo, stálo to 700. A výsledek je... Prošlo to. A kolik to stálo celkem? Zaprvé to zabralo celkem dost času, takže jsme to dělali většinou ve volná odpoledne. Trvalo to asi měsíc. A celková cena se vším všude se vyšplhala na krásných 3180 korun. Díky, že jste video sledovali až sem. Schválně nám do komentářů napište, jak byste tohle udělali vy. A nebo třeba nějakou šílenou fušeřinu, kterou jste při opravách spáchali vy. Díky a ahoj.